Možná si v tomto chvíli říkáte, a jak si mám pro Boha zapamatovat tyhle ty klásy. Už teď si říkáte, tak tyhle ty klásy to bych nikdy v životě nevymyslel, to bych nikdy v životě nevymyslel, to prostě nejde. Ve skutečnosti si to pamatovat nemusíte. Jsou tam dvě věci. Jedna věc je nějaký trénink. Když pojedete, tak věřím, že na konci tady toho kurzu si ty základní klásy už budete pamatovat. Jako třeba bg, pomlčka orange, a on už vám to nabídne, že si budete pamatovat, že třeba height jako výška se dává h, pomlčka, a zase už vám to nabídne a tak dále. Věřím, že spoustu těch klás už budete schopni bez problémů používat, ale pořád nesmíte zapomínat, že tu máme k dispozici dokumentaci. To znamená, že když se vrátíte na tailwind.css.com, tak tady máte docs. A tohle to je právě dokumentace. To znamená, pokud například nevíte, jak se zapisuje výška neboli height, no tak tady stačí quick search, tady si dáte height, a on už vám to říká, hele, a chceš jako obecně informaci o height, nebo tady nějaká fixní height, full height. Víte, že tyhle ty dvě věci najdete tady pod tím, takže když kliknu tady na to, tak bych tam měl dostat obecné informace o height a pak tam bude kapitola o fixed height, full height. No a pak mají ještě zvlášť min height, max height, takže minimální výška a maximální výška. Tady se jo, tady jsou ještě jako nějaký další, ale to nás teď tolik nezajímá, protože nás zajímá ten sizing, protože je to o velikosti, že? Takže já třeba kliknu tady na ten height a vidíte, že tady mám úplně všechno, dokonce tady toho mám ještě víc než v té nápovědi ve VS Code, že když napíšu H0, no tak je to height 0 pixelů. Když HPX, tak je to 1 pixel. H1 je třeba, jsou 4 pixely, H3,5 je 14 pixelů a tak dále. A když takhle jdu dál, tak vidím, že se tady můžu dostat až k nějakému H96, pak je tady nějaký H-auto, a pak vidím, že třeba když chci height 50%, tak je to H1 poluje a tak dále a tak dále. To znamená, tady si krásně najdu a nemusím si to vůbec pamatovat, co všechno to height nabízí. Pak se můžu podívat dál, že tady má ještě nějakou fixní výšku, full height, viewport height a tak dále. No, to je třeba to screen, co jsme my tady použili, jo? To je ten viewport height, protože viewport je vlastně to okno toho prohlížeče. Takže my říkáme, hele, my chceme výšku toho prohlížeče mít vždycky tak, jak je ten prohlížeč veliký, nebo jak je vysoký, tak jsme dali screen. OK? To znamená, nemusíte si to pamatovat. Vím, že to jako bude hodně těch klás, ale na druhou stranu ono opravdu ty základní, a my je vlastně budeme používat pořád dokola, tak věřím, že po tomhletom kurzu krátkém, po těch prvních stránkách si je hravě zapamatujete a už je budete bez problémů používat. Takže je to o tom jenom trénovat, používat a vždycky, když nevím, mrknu do dokumentace. OK, takže super, máme to. Ukázali jsme si dokumentaci, určitě ji využívejte, jakmile si něco ukážeme, jděte do dokumentace, zkuste si to tam najít, jo, používejte dokumentaci, je to opravdu super věc. Zároveň Tailwind má velice dobrou dokumentaci, mají docela přehlednou, pěkný příklady, není to jako u některých programovacích jazyků, knihoven a jiných frameworků, takže určitě ji využívejte.